Strana 3, plný obdélník, cvičení 2. Zadání. Spočítej a napiš. Z cihel zdi takové malé pyramidy. Tohle je nové cvičení. Matýsku, poraď. Tak, na těch spodních cihličkách. Číslo 1, číslo 2. 1. A. 2. To jsou 3 a ty to napíšeš na tu cihličku nahoru. Aha, pochopili jsme, jdeme na to. Beru si také tušku, 1 a 2 rovná se 3. Sečtu ty spodní cihličky, napíši tam plus nebo a, jak to kdo pojmenuje, a nahoru napíšu, kolik to je. 1 a 1 rovná se 2. Tyhle ty spodní cihličky sečtu a nahoru napíšu, kolik, jaký je výsledek. 2 a 1 rovná se 3. Zase nové cvičení, ale myslím, že jsme to zvládli.